Takže čau, já jsem Šídlo a vítám vás už u 12. dílu Buildrovinek. Dneska to bude zase takový pyrotechnický díl a ukážu vám, jak si vyrobit mini raketku, jenom která bude startovat díky čerce. Budeme k tomu potřebovat nějaké nůžky, alobal, párátko a hlavně sirku. Na jednu raketku budete potřebovat jednu nebo dvě sirky. Můžeme odpalovat. Takže odpalování našich raketek. Takže konečně se nám povedlo, tady ho máme, aby pořádně vystartoval. Tak je, jenom hoří. Zasneme. Je to takový další pyrotechnický pokus. Doufám, že se vám povede, pokud si ho budete zkoušet, a že se vám nestane to, co se stalo mně, že vám to vůbec nevyletělo. Než spíš to bylo tím, že jsem nám dal hrozně moc alobalu. Takže dávejte ho tam míň, jednou max dvakrát obtočit a menší. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A nezapomeňte to nazdílet a olajkovat. A u dalšího videa nebo blbiny. Čus!